MUNI pomáhá s distribucí letáků a roušek. MUNI pomáhá s hlídáním dětí lékařů. Zdravíme z Ivančic. Kde MUNI pomáhá s péčí o pacienty. MUNI pomáhá i šitím roušek. MUNI pomáhá s koordinací dobrovolníků. MUNI pomáhá s online doučováním. MUNI pomáhá v odběrovém stanu! MUNI pomáhá. Rozvážíme roušky. MUNI pomáhá s IT podporou. MUNI pomáhá i venture facelift. MUNI pomáhá s šířením povědomí o možnostech pomoci. Pomáhejte s námi, nebo si řekněte o pomoc na munipomáhá.cz.